Forza. Hybridní systém s využitím hmoty budovy. Výkonně integrovaný. Skládající se z těchto komponent. V režimu chlazení proudí aktivací studená voda. V režimu vytápění proudí aktivací teplá voda. Trysky systému Forza jsou uspořádány do vějířovitého tvaru. Čerstvý vzduch vystupuje s vysokou hybností a vstupuje do místnosti. Impuls trysek nasává teplý vzduch z místnosti směrem k zadní straně podhledu. Chladný vzduch je unášen podél stropu díky Coanda efektu, což zajišťuje mimořádně účinnou a komfortní distribuci vzduchu. Existující vrstva chladného vzduchu je tak zcela odstraněna. A teplý vzduch předává svou energii vodě. To vede ke zvýšení výkonu stropních panelů. Další výhodou tohoto proudění vzduchu je, že stavební hmotu lze využít jako akumulátor energie. V noci je přívod čerstvého vzduchu vypnutý. Aktivací proudí pouze voda, která odebírá teplo z betonu a připravuje ji na další den. Geocore.